jak to začalo, co se stalo? Takže dnešního dne jsme si povšimli tady za mnou vidíte Volkswagen Passat, kterýho jsme se rozhodli zkontrolovat na Modřanské, přičem jsme ho dojeli, zapnuli jsme majáky, znamení stop, kdy řidič nedbal a okamžitě začal ujíždět s vozidlem. Následně jsme teda okamžitě podali zprávu operačnímu důstojníkovi, kdy se do pronásledování vozidla po chvíli zapojilo několik dalších hlídek, potom který nám tady pomohli s blokací cesty, ujížděl zhruba třeba 15 minut, přičemž ujížděl zpátky na jižní spojku déle třeba 180 km za hodinu, ohrožoval svoji rychlou jízdu desítky jedoucích řidičů, nedbal výzev na zastavení. Poté nám kolegové z dopravní policie zablokovali jižní spojku, přičemž on nestihl se tady na Kačerov. Tudíž se snažil vymotat z té jižní spojky a naboural u toho dodávku a pokračoval dál v jízdě. Naboural i naše vozidlo služební, snažil se nás vytlačit, kličkoval mezi jedoucími vozidly a následně jsme dojeli až sem. Super, tak nikomu z policistů se nic nestalo? Ne, nikomu z policistů se nic nestalo. Super, pojďte nám ještě říct, vy jste mu pak dělali test na alkohol, na drogy, jak to pak probíhalo po tom zastavení tady po té nehodě? Řidič ujíždějícího vozidla se tady po nehodě snažil z vozidla utéct, přičemž byly použity donucovací prostředky a následně byl teda řidič, protože má platný zákaz řízení, tak byl zadržen a byl mu přiložena služební pouta.